Šestý ročník soutěže v hasičském útoku o pohár starosty města proběhl v Lubech v sobotu 25. srpna. A kdo jiný než sám starosta města, pan Karel Kubeš, soutěž zahájil. Zúčastnilo se celkem 8 družstev. Svojšovice u Prahy, Mark Neukirchen, Plesná, Skalná, Landvist, Křižovatka, Luby a jedno družstvo žen z Plesné. Každé družstvo mělo k provedení dva útoky. Časy obou útoků se sčítaly. Na všech členech byla patrná profesionalita a připravenost. Sehranost družstev se pak odrážela i na jednotlivých časech. Diváků se v hezkém počasí sešlo opravdu hodně. Mohli se tedy v přestávkách mezi útoky občerstvit jídlem i pitím a pak už hlasitě podporovat své týmy. A než došlo k samotnému vyhodnocení soutěže, nechyběl ani pravý hasičský křest nováčku. No a jak už to tedy všechno dopadlo? Luby nakonec vybojovali bramborovou medaili, a to jen ochloupek s třetím místem, kde se umístilo družstvo z Křižovatky. Druhé místo obsadilo družstvo ze Svojšovic s Lubskou Rodačkou. První místo a putovní pohár získalo družstvo z Plesné. Gratulujeme. A gratulace patří i jedinému družstvu žen, na které samozřejmě také zbylo. A co dodat závěrem? Snad přáním všech hasičů, aby nikdy nemuseli vyjíždět.